Dobrý den, moje jméno je Lukáš Mazel a pana Loškára jsem poprvé potkal na prohlídce domu v Podbřežicích, kde jsme byli na straně zájemců. A když jsem viděl, jakým způsobem prezentuje tento dům, tak mě to natolik zaujalo, ta jeho práce, že jsem si to pamatoval a když jsem potom prodával byt, tak první, kdo mi vyskočil, byl pan Loškár. Takže jsem mu zavolal a rozhodně jsem neudělal chybu. Pan Loškár se o prodej našeho bytu postaral úplně superově. Je to profesionál, všechno zařídil, byl neustále k dispozici, kdykoliv jsem potřeboval s ním cokoliv řešit, tak nebyl problém. A byt se nám podařilo prodat ku naší spokojenosti. A pokud by někdo uvažoval o prodeji nemovitosti, tak vřele doporučuji obrátit se na pana Loškára, protože tím nemůže rozhodně udělat chybu.